My bychom chtěli jako celý poslanecký klub našeho hnutí tímto postojem jasně deklarovat, že jsme připraveni dneska diskutovat odborně o elektronické evidenci tržeb ve třetím čtení. A chceme z tohoto místa poprosit všechny naše kolegy ve sněmovně, aby jsme tu možnost dneska měli. Ty nápisy byly ve smyslu, prosíme kolegy, aby neobstruovali, aby jsme mohli věcně jednat a že také to stojí peníze, naše daňové poplatníky, protože hodina jednání poslanecké sněmovny stojí 500 000 korun a my se domníváme, že to je poměrně hodně peněz. Nechceme obstruovat, nechceme mít neustálé přestávky, nechceme umožnit opozici, aby prostě vedla debatu k programu, ale k elektronické evidenci tržeb. To znamená, aby jsme si vyměnili vzájemně ty odborné argumenty, proč se opozice brání, proč my to jako vládní koalice navrhujeme a že to má přinést našim občanům další výběr daní a tyto peníze my můžeme samozřejmě použít na sociální výdaje, na zdravotnictví, na naše učitele, na naše lékaře a opozice evidentně tomu brání.